Já bych chtěl být taky stručný, ale samozřejmě z našeho pohledu to je trošku složitější, protože už vlastně v první minutě trošku ten zápas narušilo zranění Honzy Hableho, který musel, já nevím, zhruba v 25. nebo 30. minutě dolů a na tom už se to hodně podepsalo a myslím si, že ta 15 minutovka toho prvního poločasu potom z naší strany byla velice špatná a jsme tam inkasovali branku, ale myslím si, že do té doby jsme měli dvě 100% šance, které jsme mohli využít a určitě by ten zápas potom měl daleko jiný obraz, protože Znojmo má opravdu ty breakové situace celkem velice slušně sehraný a je jasný, že potom, když jsme prohrávali 1-0, tak jsme se dostávali v podstatě i do situací, kdy jsme museli těmhletěm kontrum zabraňovat, ale zase my přijdeme do druhého poločasu a máme zase Dominikem Krautem 100% šanci, potom tam měl Vojta Engelmann další šanci, jo, takže bez tohohle, aniž bychom proměnili takovýhle gólový šance, jako jsme měli, tak se vyhrát nedá a zaplať pámu, že to mužstvo servalo až do konce a viděli jste sami, že i po tom gólu, který jsme dali na 1-1, tak tam byla další šance, 100% Tondy Fantiše, ale bohužel ani to jsme neproměnili, takže nějakým způsobem zaplať pámu za bod, ale myslím, že teda ten zápas jsme měli vyhrát.